Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a máme tady další díl ze série Jedeme klanovky, což je série, kdy se pokoušíme dobít území někdy úspěšně, ale někdy zase neúspěšně. Tentokrát se společně podíváme na mapu Ensk a uvidíte, jak to vypadá, když se pokusíme hnedka ze začátku jít do útoku. Ale taky vidíte, že tady mám připravený tank Chrysler, což znamená, že tentokrát pojedu s ním a moje KV5 si aspoň trochu odpočine v garáži. No ale víc vám o té bitvě prozrazovat nebudu, takže se na ní pojďme společně podívat. Jdeme do boje! Tak jo, nabíte si všichni goldy. Taktika bude taková, že pojedeme tady tu stranu. Tím, že KV4 kresly zůstávají u základny schovaný, všechny ostatní heaviny společně tady půjde dopředu a T32 s progetem přes nulovou lineu opatrně. Jinak Tumbi je fajn, že jsi objevil nejdál ze všech, když máš nejrychlejší tank. Ale jak ti povím, že jak má spotnu na tým nádraží, tak já jsem skončil. U mě je to veľa razy sa mi stane, že ma tam rozstrelajú. Daj pozor, aby si sa nespotol, no. Teraz keď pôjdeš cez zase. To to asi veľmi ani neovplyvníš, ale kus nejak oblúkom. A jdu proti nám, to bude zajímavý. Tady zůstaňte na K0. Dobrá. Pěkně dostává. Nabitě si. Super. Pojďte dopředu, heaviny. Pojďte proti ním. VZ-ko. JSM-ko se robí hlandám cez strojku. Krásná rana do toho lajtanku, Andre. PKčko je teďka vidět, kdo může. Už se na něm pracuje. Mě to dneska zalítává zase. Vážně. Ale... Konečně. Kresli a levé, pojďte dopředu. A prorazíme, jo? Máme přesilu. VKčko. Znova VKčko. Tak jo, všechny heaviny vpřed a zničte je. Já si myslím, že tohle je naše. Tady se teda moc nenastřídí. Vy už taky jdete útok. Nic. Jo. Dorážím ISM. Pokračujte útokem a už nezastavujte. Ale furt mi dajú vodiče. Haló. Už čo to ledva ide? Furt mi dajú vodiče, chápeš? Strieľal po mne hečka. No oni strieľajú hečka, mano. Zúfalé situácie, zúfalé rozhodnutie. Nevíte niekto, proč ten Chrysler nejezdí častejc? Lebo tam bola tá hlúpa KV5-ka. To je na záložníka. Nahlašte ho.
To je na záložníka. Konečně ťažký tank a ne ten light. Za nesportovní chování. Dobré, takže začneme. Záložníka získává Bengio, že? Konvi. Ale kepněte to. Už to mám dvakrát, dvě bitky a dvakrát mám být záložník. A jo? Ty za to první vlastně. To byla taktická obeta. Ne, ty si prostě... to už bude... Ty si prostě ano. Projel kolem tanku, co byl na ránu, aby mě mohl zničit. Ale před tebou byly dvě VKčka ještě na ránu. A dva je více jako jedna. Kde byl? Někam zmizel. Pěkná bitva.